Česká republika se dostala na World Cup do Kataru 2022. OK. Dobře, takže zahrajeme si World Cup. Pohoda, parádička, bráško. To jsem úplně nečekal. Dobře, takže jsme na World Cupu. A počkej, já jsem se ani nepodíval na tu skupinu, ty vole. Hoši, World Cup skupinová fáze. Nizozemsko, Irán a Brazílie. Takže toto by se měli, ale mě zajímá jiná věc. Mě zajímá, jak na tom Slovácko. My potřebujeme se ze Slovácka dostat pryč, kámo, protože minulou sezonu Slovácko vyhrálo, kámo, titul. Vyhráli jsme prostě Fortuna ligu a teď je Slovácko na zaprděném 13. místě, borci. Velké špatné, hoši, velké špatné, bacha na to, velké špatné tady. Každopádně, hoši, teď tady máme dva přáteláky a odehrajeme ty dva přáteláky a budeme řešit přestup a přestoupíme do nějakého jiného klubu. Takže máme tady Nizozemí a máme tady kámo pobřeží Slonoviny, takže nebudeme zdržovat, jdeme rovno na to, hoši. Hoši, my hrajeme jako Eločko, ty vole, hej, dělá si kámo pan Šilhavý z nás normálně prdel, kámo. Startuješ jako levý obránce, vole, v nároďáku, kámo, tak to chci vidět tu sestavu normálně. Hej, oni mě nominují do nároďáku, kámo, a já startuju jako levý back, podívej na něho. My jdeme startovat jako levý obránce tady normálně, OK, jdeme do výkopu, pojďme na to. Hej, to zase bude hrozné, kámo, hej, jestli nás bude stavit na levém backu, tak normálně končíme mezinárodní kariéru normálně. Normálně hotovo, kámo, odejdem pryč normálně. Jak může někoho napadnout stavět mě na levém backu? Hej, to jak kdybyste Lionela Messiho postavili na pravého backa normálně, hoši. Tak kdybyste Lionela Messiho postavili na pravého beka, co byste od něj očekávali normálně, hoši? Co byste od něj očekávali? OK, v klíčku. Můžeme normálně tady hrát naše offsideové pasti, kámo, v pohodě. Prohrávám 1-0, ale není to díky mě, hoši. Česko prohrává 1-0 proti Nizozemí. Hoši, ale opakuju, není to kvůli mě. Úplný počil tady byl. Šlo to přes střed a přes pravou stranu, takže pohodička. Já vůbec nebudu hrát vzadu, bráško. Já na ně štulu, kámo, je mi úplně jedno, co pan Šilhavý mě vyčte normálně. Ale já budu hrát jako správný ofenzivní hráč, tyjo. Podívej, kámo, teď se dívejte. OK, hoši, prohráváme 2-0, hej, fakt už potřebujeme změnit ten náš klub, hoši. Potřebujeme fakt už změnit ten náš klub, vole, domácí to Slovácko, musíme snít skoncovat, vidíte, ta naše psychika tam úplně není na dobré úrovni, taková chyba prostě. To je ale tím, že pan Šilhavý staví na levého beka a já se s tím nedokážu poprat prostě. Hej, doufám, že mě pan trenér vystřídá, já v tomto zápasu už nechci účinkovat, kámo. Normálně bych zažádal o změnu národnosti třeba maďarskou, kámo, třeba hrát za Maďary, to by byl bomba, kámo, to by byl bombek hrát za Maďary. Ty vole, já jsem nechtěl, kámo, jdem ven. Hoši, je to tady. Lavický jde ven, hej, já jsem to cítil, vole, že tento zápas není náš, jako České republiky. Když pan Šilhavý, vole, nás staví na levém bekovi, tak co od toho zápasu reálně očekává, borci, jako. OK, prohra proti Nizozemí 2-0. Nečekaně. Máme tu ještě zápas proti pobřeží Slonoviny. Jestli nejsme levý beci, tak ho odehrajeme ten zápas. A jsme levý obránce, tak to nebudem hrát, hoši, serem na to, s kým meč. Jo, vole, my jsme na World Selection, vole. My jsme zase výběru světa, vole, budeme hrát proti Paříži, kámo. Pokračujem dál, kámo. Tak jo, pokračujem dál, ať máme už ten přestupák. OK. Team of the season Fortuna ligy, hoši. Teď mě řekněte na rovinu, myslíte si, že budem v Team of the Season Fortuna ligy, hoši? Podle mě tam nejsme. Hoši, jsme tam, vole. Hej, jsme tam. Hej, a my jsme v té Fortuna lize teď neodehráli moc zápasů, kámo. Tak to se jako divím, popravdě. Jo, do nároďáku jsme se bohužel dostali, kámo. Do nároďáku jsme se bohužel dostali, ale to mě úplně momentálně nezajímá, že jo. Tak, tady bude zase přátelé. Hoši, pokud nás nepostaví pan trenér na levého beka, tak klidně si ten zápas zahraju. Každopádně pokud to, tak. Hoši, došla nám nabídka na přestup od Herty. Hoši, došla nám nabídka na přestup od Herty Berlin. Hej, Hertu ne, vole, to bude zase nakopávaný fotbal nějaký. Hej, nepůjdem do Herty, hoši, v žádném případě. Hoši, závaz proti Španělsku rozhodně hrát nebude, vole. A skončil remízou 2-2, což se velmi divím. OK, máme tady zápas ještě proti Argentině. Pokud jste,
Hoši, počkej, pokud startujeme jako levý obránci, zase jako levý obránci, vole, je normální? V žádném případě. Argentina vyhrala 2-0, což jsem jakože tak trošku očekával, popravdě. OK, jdeme dál. Finální den sezóny, dobře. Go to next season, dobře. Jdeme na další sezónu, pojďme na to. OK, druhá sezóna skončila. Nakonec, hoši, jak jsme dopadli? Odehráli jsme 43 zápasů a střelili jsme 12 gólů a 10 asistencí. Jako moc se nám nedařilo, popravdě, no. Za stolik se nám nedařilo. Tak normálně tady je World Cup normálně v létě, jakože ten 2022, jelikože my jako Češi jsme se dostali na World Cup, tak tady máme skupinovou fázi World Cupu, ty vole, no tak to bude rachejtla, vole, tady. Nizozemí, Brazílie, Iránka. OK, jdeme na to. Máme tady World Cup, kam? Máme první zápas World Cupu. A to kdo tam byl, Nizozemí zase? FIFA World Cup Qatar 2022, no bomba, kámo. OK, máme tady teda zápas proti Nizozemí první na World Cupu. A stejně mi to ani nehrajeme, kámo, oni nás dali na lavičku, OK, tak třeba z lavičky si to zahrajeme, uvidíme, no. Tak jo, takže dáme výkop, začínáme ten zápas na lavce, tak uvidíme, no, třeba si zahrajeme. Tak nic, hoši, 0-0 proti Nizozemí. Takže jsme si nezahráli první zápas World Cupu, kámo, proti Nizozemí, no nevadí. Každopádně, máme tady další zápas na World Cupu za Česko proti momentálně Brazílii, tak pojďme na to. Hej vole, my jsme hráli všechny ty debilní přáteláky, kámo, před World Cupem a je World Cup, kámo, a ten trenér nás tam prostě nepostaví do té hry. Tak super, kámo, a nehraje Neymar, jo, tak to jestli nehraje Neymar, tak to ani nechci hrát, kámo, v pohodě, vole, Neymar, oni tam taky nedávají nejlepší hráče Neymara. Hej, ten šilhavý si na mě vybíjí zlost normálně, hej, tohle nějaké posrané přáteláky tam hrajou na levém bekovi, kámo, kterého nechcou hrát, kámo. A potom toto jako? Hej, kopou přímák, vole. Ty vole, gól. 2-0, že? Jo. 2-0, borci. OK, Neymar z freekicku 68. a Coutinho v nastavení. Hoši, myslíte si, že pan šilhavý nás postaví aspoň proti Iránu? Hej, já bych zkusil tu Majorku. Zkusíme Majorku, kámo. Pokud to nevyjde, tak dnes ta Španělska pryč. OK, zažil jsem o přestup do Majorky. A máme tu zápas proti Iránu. No, tak to jsem zvědavý, kámo. Jestli nebude hrát ani proti Iránu, tak normálně hotovo. A jde do prdele, vole. My nehrajeme ani proti Iránu, kámo, základ. Máku. Počkej, 1-0, vole. Vedem proti Iránu 1-0, no takže tam nepůjdem už teď vůbec, ty vole. 1-1, však ale to funguje, vole. Podívej, Česko 2-1, vole, výborně, výborně. Česko 2-1, hoši. 2-2, hoši, 2-2. Česko, Irán 2-2, hoši, tak to je fotbal, vole. Jo, však Iránci mají pořádné, kámo, pořádný mančav, že jo. Irán vede 3-2 proti České republice na World Cupu v Kataru 2022. Ano. Ano, hoši. Česká republika v rozkladu. Pojď, oni dají ještě góla. 4-2-4. Hej, 2-4, Irán dal, vole. Takže zápas proti Iránu, česká reprezentace Irán 2-4. Tabulka vypadá následovně, hej. Absolutně nechápu, hej, ten Irán porazil jako že Nizozemí. Hej, ten Irán porazil, ne, on remizoval s Nizozemskem, kámo. On remizoval s Nizozemskem a porazil nás a jsou tak díky tomu na druhém místě. Co náš přestup, jak dopadl? Jsme tam, Majorka má o nás zájem, hoši. Výbor, oni mají Kuba, kámo, oni mají Kuba, s ním se bude kombinovat, vole. Jdeme tam, kámo, Majorka, akcept, hoši, jsme tam, Majorka je tady. Hoši, podívej, představení, pojď, ten dres Majorky, Názad Lavický v Majorce, hoši. To je chlapeček, podívej, jak má košulku normálně. Podívejte na něho, ty vole, jak podepisuje. Na pána. A uvidíme, jak se nám bude dařit ve Španělsku. Já si myslím, že by se nám tady mohlo jako dařit docela solidně. Máme tady první zápas za Majorku proti Cardiffu. Doufám, že se tak čte, vůbec nevím, kámo. Uvidíme. OK, první zápas a hrajeme jako SOZ-ko, hoši. Skvělé, takže první zápas hrajeme jako SOZ-ko. Když se podíváme na herní plán, tak hrajeme výborně napravo Kubo, tak to bude paráda, hoši. OK, takže jdeme na to. Cardiff není zase nějak extrémně dobrý tým. Takže pojďme na to, zkusíme, co Lavi dokáže ve Španělsku. OK, La Liga Santander má tady udělanou mají grafiku, což je naprosto skvělé, tak pojďme na to. Už dlouho jsme se tím nezahráli, tak pojďme. Jsme pravé SOZ-ko tady. Tady nebudou žádné nákupy posrané, vole, tady budeme hrát pořádný fotbal na zemi. Lavi, pojď! Ty vole, škoda! Škoda, škoda!
Pěkně, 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 pěkně. Nádherně jsi to vymyslel. Nádherně, nádherně, lavi boom. Ty vole, ale pěkná, kámo. Tak to vyšlo pěkně. Ok, jdeme na druhý poločas, pojďme, než nás pan trenér vystřídá. A na první zápas docela dobré, neudělal jsem nějaký kicks. Tvůrci hry, vole, táhnu to, kámo, diktu tempo. Technika zadní? Já, golman nebyl totiž kysní, jsem to chtěl poslat za něho. Pojďme, pojďme. Pěkně. Ty vole, nádherně hoši. Nádherně hoši. Jsem dal krásný pas na Kuba a Kuba to sklepnul, kámo, na pana Angela Rodrigueze. 1-0. Skvěle hoši, vedem 1-0 proti Kadizu. A i bez nákupů to jde dávat ty góly. Ne jak české lize, tam jenom nákup a nákup, nákup, tady si konečně zahrajem fotbal. Nazdar. Je to tam hoši, 2-0. Angel Rodriguez. Druhý gól dává v 67. minutě. A tentokrát máme asistenci, hoši. Skvělé, nádherné. Myslím si, že jako první zápas za nový tým naprosto perfektní. A já jsem hlavně spokojený s mužstvem, protože hrajem krásný fotbal po zemi, že jo? Máme tady prostě hráče, kteří si dokážou projít jedna na jednoho, což je úplně skvělé. Vyhrali jsme 2-0 po dvou gólech Angela Rodrigueze. Máme 83 rating, my jsme se tak zlepšili. My jsme dostali hoši plus 2. Děkuji moc, že jste dorazili, moc si to vážím, budu se těšit zase za týden z této krásné série na streamu. Čauky mňauky, jde určitě kámo follow na Instagram pro fotbal.com a dej taky follow na YouTube, na Gudu, odběr, kde vychází každé dva dny nové video. Tak čauky mňauky, mějte se krásně a hoši, čau čau.